Čau, my jsme kluci z bunkru. A dneska tady máme druhý díl, jak se tady pokoušíme udělat lepší bunkr. Tak jo, máme tady jako nové věci, třeba jako pila, jsem donesl já. Máme tady hřebíky. Co donesl Tobiáš? Hřebíky, toto máme a plno hodně věcí. Tak jako hodně dobrých věcí tady máme nového a chceme udělat krb, jsem byl na YouTube. No ale to nevíme, jestli děláme, protože tady jak vidíte, jako kolem nás tady je všude dřevo. Zabudeme, jestli to máme, kde se nepodpálíme. A za prvé to dřevo je nějaké mokré. A mokré, no, tak bychom museli nějaké usušit. Tak jdeme vám ukázat. OK, druhý pokus, protože jsem to točil takhle, ale mám to takhle. Tak jo, nové věci, jo, co tady mám tady pilku, kladívko, pití, tu moji poličku, která by aspoň mohla udržet aspoň těch 3 kg. No tak jednak jako jdeme dál. Tady máme to a tady si klidně můžeme fajně sednout. Máme jako tady jako tak dobré, hej. Jestli jste viděli můj obal, já vím, že je špatný, to mám můj starý telefon. Máme tady šípky, když tak bychom udělali kamna. Jsem viděl na YouTube tutoriálu, kladívko, věci prostě, tam mám nůž. A hodně věcí jakože no, víš, tam ta pilka hodně pomáhá. A ten to musí za chvilku domů. Je 50. Tak musíme opravit ještě tady tyhle to ještě nějak uděláme lepší. A teď nám tady něco divného. To. A jako hodně věcí vám nemůžeme říct, protože jako nemáme co říkat, ale tam vidím plot. Jsem se uvědomil. Je tam, to nevidíte, no to tak to dám pryč. Nevadí. A jako hodně věcí tady máme. Máme nový plán, udělat prostě takhle tady nový ten, takže si to tak opravíme. Je to fakt jakože měkké dřevo. Tady budeme mít nový prostě ten. Toto bude mít klacky, ať nás nevidí lidi. Toto tak asi tak budeme mít a hodně nových věcí tady jakože bude třeba. Tak dáme vám vědět, pro vás to asi bude sekunda. A déle tady budeme moc točit, tak. A děkujeme za 20 zhlédnutí na shortu a 20 zhlédnutí na videu. Děkuji moc. Nová věc. Máme jsme tady. A možná víme, že to jako moc nebude moc držet, ale drží to zatím dost. Čumíte? Tak tam to vlastně tam musíme nějakou kladu opřít tam. A můžeme to tak naskladat velké větve. A budeme mít asi další pokoj hotov a pak ještě musíme tady naskladat tím pádem. Zase čau. OK. Co jsme za těch 30 minut udělali? Tady Dominik kope hrob krb a mezi tím já jsem tady postavil menší stěnu. Toto jsme zavazali a jako my už musíme jít domů, protože je 25. Tak zítra můžeme tu ještě jít, tak. Ale nevíme. No tak. Čus.